Po zhruba 2 měsících jsme s naší kamerou opět zamířili na střelnici Intervelt v nedalekém Lomu u Tachova. Zatímco v červnu tady zápolili děti a mládež, tentokrát bylo na programu klání dospělých. Konal se tady už 48. ročník střeleckého závodu o pohár Českého lesa. Pořadatel jako vždy je okresní myslivecký spolek v Tachově. No a díky sponzorům prostě můžeme tento závod dotovat i docela slušnýma cenama. Je to otevřený závod. My jsme si trošku upravili pravidla, na což máme právo podle střeleckého řádu, takže jsme udělali jenom 2 kategorie do 60 let, včetně než dovrší 61 a nad 61 let. Závodní disciplínou pro kategorii seniorů i veteránů byl takzvaný univerzální trap. Střílelo se na asfaltové holuby. Střílíme 2x25 holubů plus finálová položka, to znamená v každé kategorii 6 nejlepších se nominuje do finále a finále nám potom rozhodne o těch nejlepších v každé kategorii. Do tradičního závodu, který se vyjma jednoho ročníku, konal vždy na střelnici v Lomu, se letos zapojilo téměř 50 střelců. S účastí byli pořadatelé spokojení. Jsme spokojení, protože těch závodů je v republice víc. Střílí se republika, střílí se takový ty místní menší závody v mnohých spolcích. Takže my jsme rádi za tu těch, já nevím, 47 nebo 50, do 50 lidí. Místních střelců je převážná část, ale jsou tady lidi od Rakovníka, jsou tady lidi od Děčína, z Mostu a jsou tady i lidi z Moravy. Jak už zaznělo, o pohár Českého lesa se zápolilo už po 48. Obdobnou tradicí se může všeobecně pochlubit jen málo která akce v regionu. Úžasný je vždycky krásný, když je nějaká tradice a 48 ročníků už o něčem vypovídá. Jsem rád, že to tady lidem se líbí, střelnice nádherná, počasí, jak říkám, nám přeje, takže 48. ročník určitě úspěch. Pojďme k výsledkům. V kategorii seniorů do 60 let se letos nejlépe dařilo Milanu Zemanovi z Líšťan, v kategorii veteránů pak Pavlu Nečasovi, který se stal zároveň držitelem putovního poháru. Pro pořádající okresní myslivecký spolek to byla pro letošní sezónu poslední střelecká akce. Nyní prý bude pozornost zaměřena hlavně na myslivecké adepty, jejichž přípravu značně zbrzdila pandemie koronaviru. Takže to odučíme v září polovinu a polovinu těch výukových hodin odučíme v lednu a začátkem února pak půjdou ke zkouškám a mají ještě praktickou výuku ve střelbě, to absolvují taky v září a mají ještě kynologické akce povinné, takže budou kynologické akce, budou lesní zkoušky, budou podzimní zkoušky psů, takže ještě něco je před náma, jestli nás něco nezabrzdí.